teďka jsem si zahrál po hodně dlouhý době, moc na to nemám čas, takže moc nehraju, ale baví mě to, no. Ale moc mi to nejde. Ty jsi teď hráčem Liberce, je tam někdo v kádru, s kým si můžeš zahrát a pokud jo, tak s kým nejčastěji třeba? Tak jako kluci moc FIFU nehrajou, takže úplně to tam mezi náma nějak jako nefunguje ta FIFA spolupráce nebo něco takový, no jako na soustředění občas máme turnaje, takže tam to hraje tak jako každý. Mě baví jako ten tým jako trénovat, takže hraju nějak fotbal manažer, to mě baví. A pořizuješ si tam do týmu Christiana Friedka? Pořizuju, no, a stavím se vždycky kapitáncem, takže aspoň někde. Brácha? Bráchu taky pořizuju, ale ten je moc drahej.